Ještě ten den, co jsme teda byli v slovenském Piranu, tak jsme pak přijeli do města Pula, což je teda v Chorvatsku, a našli jsme si naše první ubytko. Našli jsme si ho teda ještě ten den, takže jsme ho měli s 50% slevou, což bylo úplně super. A konečně jsme se po 4 dnech umyli. Jinak lidi, koukejte na tuhletu terasu, ta byla úplně nádherná, byla fakt prostorná a myslím si, že na letní večery nebo na nějaký jako setkání s kámošema večer prostě při nějakém drinku, to je úplně super. My jsme tam teda byli sami, takže jsme to nevyužili. No a pak druhý den ráno jsme se už vydali na procházku po ranní Pule. Když to teďka debuju, tak samozřejmě vůbec nevím, jak se pak do videa. Tohleto je amfiteátr. To si pamatuju. Jo, vypadá to prostě jako římský koloseum. Je to fakt jako masivní stavba, která byla úplně nádherná. My jsme teda nešli dovnitř, ale můžete tam jít dovnitř. My jsme to tak jako jenom obešli kolem, porozhlídli jsme se trošku, když vyjdete jakoby nahoru na kopeček, tak vlastně i dobře uvidíte dovnitř a co tam jako je. No a pak jsme se přesunuli ještě do tady toho jako chorvatského kostelíka, fakt nevím teďka, jak se jmenuje. Každopádně jenom jsme tam nakoukli, protože samozřejmě se tam lidi brzo ráno modlili. No a tady už jsme viděli naši první chorvatskou kočičku, kterých tam bude ve videu ještě spousta. A naprosto to milujeme, tady jsou všude kočičky, I love it so much. No a potom, co jsme si prošli celé město, tak jsme se teda vydali na naší první pláž, která byla vlastně ve městě, dá se říct. A překvapivě tam nebylo za tolik lidí, kolik jsme se mysleli, bylo to fakt čistoučký. No a odpoledne, protože bylo fakt vedro a nechtěli jsme být na tom sluníčku, jsme se vydali do akvária, který je v Pule. A je to fakt obrovský komplex, mají tam nádherný rybičky a to myslím fakt jako nádherný. Hnedka u vstupu máte vlastně medúzky a prostě úplně všechno, na co si vzpomenete, rejnoky, žraloky, fakt jako obrovský množství živočichů, my jsme z toho byli úplně unešený. A myslím si, že to ani nebylo tolik drahý, jo? Když tam půjdete s Isaacem, tak je to za mě úplně v pohodě. Prohlídka nám trvala asi cca skoro 3 hodiny, což je úplně crazy a za tu cenu si myslím, že se to fakt vyplatilo a moc jsme si to užili. Myslím si, že to je super i když tam vezmete děti nebo i menší děti. Myslím si, že si to užijou úplně v pohodě taky. Je tam spousta interaktivních prvků a i vzdělávacích prvků a myslím si, že rybičky se jim určitě budou líbit. No a my už jsme se pak vrátili na ubytko, kde jsme se teda dali obídek a tady tu koktu, jestli to neznáte, tak to je typická kola, kterou jsme pili v Chorvatsku vždycky, když jsme byli malí děti, chutná jako bonbonky, je úplně výborná. No a pak jsme se vydali na večerní procházku do centra města, kde jsme zachytili zrovna západ slunce, což bylo úplně super, takže jsme se tam pak sedli na zítku k přístavu a čekali jsme, až úplně zapadne sluníčko, aby jsme si vychutnali tu nádhernou oblohu. Hnedka ve městě jsme potkali další kočičku, která tam jen tak ležela prostě u kostela. Já je naprosto miluju, fakt byly úplně všude, takže jestli milujete kočky, určitě jeďte do Chorvatska, jakože tam jsou fakt všude. Přestože jsme tam teda byli na začátku června, myslím, na konci června jsme tam byli, tak to bylo ještě vlastně jako mimo sezonu a
I přesto, že to bylo mimo sezónu, tak tam bylo docela dost lidí ve městě. Už prostě bylo cítit, že léto se blíží a turisti už se nabalovali. A tady ta micinka, to byla úplně rozkošná. Ona tam prostě, my jsme šli jako na procházku a ona tam prostě najednou vyskočila spoza ničeho prostě. A pak jsem nechala ještě poňuňat. Já jsem si ji hrozně chtěla strčit do kabelky a odníst si ji na ubytku, prostě abych si ji nejradši odvezla domů. She was so cute. No a pak už jsme šli na naší první fancy večeři, tady na té dovolený. Dali jsme se na půl společně pizzu, ještě s burátou, s nějakýma olivama, prošutem a bylo to výborný, ale teda musím říct, že ten číšník, který tam byl, nám nebyl úplně sympatický. Furt nám vnucoval, abychom jakoby dali recenzi na ten podnik. Reálně během toho, co jsme tam byli, nám to řekl třeba 3krát a bylo to fakt jako nepříjemný, bylo to hrozně na sílu a úplně mě to sralo. Druhý den ráno jsme si dali teda snídani z místní pekárny. Já jsem byla úplně jako impressed, jaký tady mají pečivo, protože jsem z mládí byla zvyklá na to, že doslova neměli ani jako chleba normální, takže to bylo jako hustý. No a pak jsme se stavili na tady tu výbornou zmrzlinu z karamelizovaných fíků, což jsem jako nikdy neměla a fakt mě to překvapilo, ta chuť byla úplně mega dobrá, takže tady tu zmrzlinárnu doporučujem. No a pak už jsme jeli na Dvigrad Ruins. Kdo to neznáte, tak Dvigrad Ruins jsou vlastně ruiny na cestě mezi Pulou a Roviní, protože my jsme vlastně přijížděli ten den už z Puly do Rovině a je to vlastně takový schátralý městečko, který obyvatelé opustili z důvodu epidemií. A překvapilo nás, jak obrovský komplex to vlastně je. Zároveň, že je to vlastně úplně zadarmo, protože u nás v Česku, kdyby byl takhle velký opuštěný komplex, pravděpodobně by to zdarma vůbec nebylo. Tady prostě platíte fakt úplně za všechno a tady to bylo zcela zdarma. A bylo to fakt obrovský, fakt jsme tam procházeli třeba půl hodiny jako určitě a překvapilo nás, jak zachovalý to všechno bylo. Že tam vlastně byly vidět i jako původní jako obrysy dveří, oken. A myslím, že tam i uprostřed toho stál kdysi i kostelíček, který tam byl taky ještě jako docela zachovalej. Takže to bylo jako fakt hustý a moc se nám to líbilo. Byla tam i spousta jako zajímavých volně žijících živočichů, jako je tady ta velká kobylka, nebo jsme tam potom naživo, nebo já jsem teda poprvé naživo jako v životě viděla otakárka, který byl úplně nádherný, obrovský. Motýle jsou úplně krásný a tady ten mi úplně vyrazil dech. Byl fakt nádherný. Cestou jsme se stavili ještě na jednu vyhlídku, kde mělo být vidět na nějaký průplav, nevím, já jsem tam nahoru nevylezla, protože mám fobii z vejšek, každopádně prej to stálo za hovno, takže nedoporučujem. No a pak už jsme se přesunuli do Rovině, kde jsme zastavili někde u přístavu, omrkli jsme trošku město a pak jsme začali schánět nějaký úbytko na poslední chvíli. Nakonec jsme sehnali úplně luxusní ubytko, fakt jako v centru města, který mělo úplně nádherný výhled na celé město. Já jsem z toho byla úplně unešená, vždycky jsem šla k tomu okýnku a šla jsem se koukat prostě ven. Fakt jako I loved it so much. Zase jsme to měli opět s 50% slevou a když se pak ještě s majitelem domluvíte,
Jestli byste tam mohli zůstat o den navíc, tak oni vám dají slevu ještě na ten jakoby další den nebo na tu další noc a je to mega dobrý, takže takhle jsme to udělali my. No a večer jsme se pak šli projít už po večerní rovině, která je mimochodem fakt nádherná. Musím říct, že já už mám procestovaný skoro celý Chorvatsko, protože jsme jezdili po Chorvatsku už když jsme byli malí jako s našima. A tohleto je za mě fakt jako asi nejkrásnější chorvatský město, ve kterém jsem kdy byla. Je to prostě takový jako přístavní město, máte tam kostelíček, je tam maják a všechno je to tak jako hezky osvícený. Je to fakt jako nádherný, fakt moc se mi tam líbilo a určitě bych tam jela znova. Romantika. No a i tady v Rovině jsme si nesměli zapomenout zajít na večeři, takže tentokrát jsme si vybrali restauraci v přístavu vlastně hnedka vedle moře, měli jsme výhled i na ten kostelíček, takže to bylo fakt krásný. Vedle nás seděli nějaký Američani, kteří nás pak fotili na Polaroid. Ta fotka je rozmazaná, ale jakoby máme vzpomínku, jo, takže it was cute. Já jsem si dala risotto s mořskýma plodama, miluju, a Honza si dal smažený kalamáry s hranolkama a bylo to fakt moc dobrý. I když teda musím říct, že chorvatský ceny jídla se už poměrně jako vyrovnávají cenám italským, takže moc jsme za tenhle jako pobyt celkově neušetřili. No a druhý den ráno jsme se pak pěšky vydali na další pláž, která byla opět ve městě, bylo to teda asi 20 minut pěšky. Nicméně cestou jsme potkali hrozně moc kočiček, takže to byla vlastně cesta za odměnu a ta pláž byla fakt krásná, bylo tam čistý moře, nebylo tam moc lidí, takže úplně paráda. No a pak jsme se vrátili opět na ubytko a večer už jsme šli znova na poslední večerní procházku. Nakonec jsme se teda rozhodli, že si dáme na půl kebab a vyzkoušíme prostě chorvatský kebab, který jsme si teda nakonec snědli tady u západu slunce v přístavu, hnedka vedle kostelíčka. Bylo to naprosto krásný, sedli jsme si k vodě a dali jsme se ho pěkně na půl, pod náma plavaly ještě rybičky, který mimochodem nechtěli kebab, který jsem jim tam hodila. Já jsem ho obětovala a oni ho nechtěli, chápete to? No, takže takhle jsme si dali poslední kebab. Byl zajímavý. Honzovi strašně chutnal, protože to byl nejlepší kebab na světě. I don't agree with that, ale dobře. Já nezabírám tvoje zádu. Tak jaký je kebab? Výborný, ty vole. Tam je úplně všechno. Jsou tam kyselý okurky, rajčata, kuřice, cibule, normální okurky, a chtěl to dát i sýr, ale to vím, že Verča nemá ráda, tak jsem sýr nebral. No, to je úplně luxusní je. Nějaká bylinkovo-česneková amáčka, trošku chili, typy 10 z 10, jako výborný, fakt výborný. Tak a tady máme takhle hezký výhled. Cesta domů byla velmi dlouhá, velmi dlouhá, ale jako dávali jsme si pauzy, takže to šlo. My se teda nestřídáme, protože já neřídím, ale jako dalo se to, Honza to zvládnul. Turbo v autě nám blblo, ale přežili jsme, dorazili jsme až domů. No a nakonec jsme se stavili ještě na véču v Mekáči za odměnu. Tak dáváme pauzičku, Gouda s houskou. Tak. Tady jsme na benzínce a tady máme samozřejmě refreshment v podobě monstříka. Tak. No a tohle je z našeho videa všechno, takže pokud se vám video líbilo, dejte like
nebo i odběr pro další videa. Další měsíc si chystáme na Madeiru, takže určitě budou videjka i o tam tať. A já se na vás budu těšit u dalšího videa, tak bye!